Když si přes ní stoupila chata. Pohádka o červené karkulce. Maminko, dneska mám moc velkou radost z mého kloboučku, co mi babička upletla. Představ si, říkají jí jako já Karkulka. Já jsem moc ráda, že jsi šťastná. Babička je nemocná, upekla se mi koláč, odnese si ho. Ano, maminko, moc ráda. Nikde se nezdržím, kde jsem v babičce. Ano, maminko, la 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 la. No pak to kam jde? To je Karkulka. Kam pak, Karkulko? Babičce je nemocná. A kde pak bydlí ta tvoje babička? Ty to nevíš, Tulko, zrovna tamhle na druhé straně lesa, v malém domečku. Nevidíš tady ty kvášné kyčičky? Mohla by si babičce pána toho, měla bylo dost. Babička má kytičky moc ráda, já ji natrhám. A já nežičím, poběžíme k babičce. Kdo tam je? To jsem já, Karkulka, babičko. Pojď dál, dveře nejsou zamčené. Nedušen. Babičko, a teď na týdnu. Dobrý den, babičko. Ahoj, Karkulko. Babičko, na co máte tak veliké uši? To abych tě lépe slyšela. A babičko, na co máte tak veliké oči? Abych tě lépe viděla. A babičko, na co máte tak veliké ruce? Abych tě mohla lépe popadnout. A babičko, na co máte tak velikou pusu? Ne, abych tě mohla lépe slyšela. Karkulku, a teď na chvilku divnu. Co pak asi dělá babička? Už jsem ji dlouho neviděl. Co to slyší? Chrápání? Ale takhle přece nechrápe, babička. To je vlk. Musím opatrně rozvíhnout břicho. Děkujeme, myslivče, že jsi nás zachránil. Vlk nás sežral. Karkulko, přines nějaké kameny a zašijeme vlkovi do břicha. To zašiju. A schováme se. To jsem se ale poškal, co se mi to stalo. Aubaš, musím honem pryč. A teď si dáme ten koláč, co přinesla Karkulka.